Právě jsme s Katkou v ordinaci paní doktorky Višňové, která by nám měla udělat v celém procesu darování vajíček jasno. Dobrý den, paní doktorko. Dobrý den. Já začnu otázkou, proč jsou vůbec dárkyně vajíček v dnešní době zapotřebí? Je to dáno tím, že u řady žen nejsou ve vaječnicích k dispozici zralá vajíčka. Buď je to vlivem věku ženy, že odkládala těhotenství do věku kolem 40 nebo později, nebo je to dáno tím, že jí byly vaječníky odstraněny při operaci nebo přestaly fungovat předčasně. Katka je jednou z potenciálních dárkyň. Jak by měla vypadat? Co by měla splňovat za podmínky vaše ideální dárkyně? Podle zákona může darovat vajíčka každá zdravá žena ve věku 18 až 35 let. My jsme povinni udělat nejprve vstupní vyšetření, aby jsme ověřili její zdravotní stav a zjistili, jestli je pro darování vajíček vhodná. Pro mnoho dárkyní může být jistou motivací i finanční náhrada. Platí se za vajíčka, nebo jak je to v téhle problematice zařízeno? Dárcovství vajíček, stejně jako dárcovství spermií nebo dárcovství krve, je ze zákona bezplatné, ale dárci mají nárok na úhradu nákladů spojených s darováním a na úhradu bolestného. V případě darování vajíček na naší klinice dostávají dárkyně odměnu, tedy to bolestné, ve výši 25 000 korun. Vy musíte zjistit, jestli je pro vás dárkyně vhodná. Jaké testy tedy celému procesu darování předchází? Pokud plánujete darovat vajíčka, musíme nejprve zjistit, že jste zcela zdravá. Podstoupíte tedy gynekologické vyšetření, včetně preventivní prohlídky, ultrazvukového vyšetření. Dále vám budou provedeny odběry krve na vyloučení HIV, infekce a pohlavně přenosných chorob, žloutenky na vyloučení syfilis. Poté budete absolvovat genetickou konzultaci k vyloučení geneticky přenosných onemocnění a na závěr provedeme hormonální vyšetření ke stanovení vašich hladin hormonů a provedeme test plodnosti, který nám stanoví počet zásobu vajíček ve vašich vaječnicích. Test plodnosti je odběr krve na antimiller hormon, což je hormon, který stanoví, jaká je zásoba vajíček ve vaječnicích. Je vhodný obecně pro každou ženu ve věku nad 28 let, aby věděla, jak rychleji tíkají biologické hodiny. My vám moc děkujeme za informace. Bude trvat zhruba týden, než budeme mít výsledky všech testů a potom se s Katkou uvidíme a zjistíme, jestli je vlastně vhodná dárkyně.